Tak vám povím, že tenhle tygr byl možná ten úplně největší tygr v celé Indii. Jedním, dvěma, třemi skoky zdolal by celou džungli. Vysoký byl jako hora a široký, jak jak široký, tak dlouhý. A ty zuby, jaj, jako šavle. Zkrátka tenhle tygr byl v lese obávaná autorita a nikdo si na něj netroufl. Jen se koukněte, všichni zajíci, opice, divoká prasata a buvoli, veškeré druhy jelenu a taky to nesmírně odpudivé zvíře, kterému se říká Nasika batrachus, všichni zmizeli, protože se tygra báli. A tak široko daleko byl tygr jediný živý tvor. No a co to povídám, jistou společnost to tedy měl. Au, co to zase je, zazval tygr, to jsme by... Volali komáři s ucpanými sosáky. Pak jeden komár přestal na chvíli sosat, aby mu bylo líp rozumět a říká, my máme taky hlad. Co naplat, když všichni zajíci, opice, prasata, buvoli, jeleni i ten ošklivý Nasika batrachus zmizeli. Komáři o jiných zvířátkách neměli ani tušení a tak všechna jejich žízeň sužovala tygra. Pijete mi krev, jen co je pravda, zlobil se tygr. A pak už jako každou noc, na záda a na břicho a na boka a opačně, komáři pořád tak hrozně štípali, tygr vyhrožoval, prosil. Jau, pak i bum a bác a ovej a joj. Jak známo, po takové ráně se nám obvykle rozsvítí. Komáři, vy ale vůbec nevíte, co je dobré, začal tygr. Já například jsem si dneska ulovil člověka, to vám je něco, krev, sladší než med. Kam se na takovou krev hrabe ta moje? Měli byste člověka najít a zůstat u něj. No a komáři, protože měli jen malé mozečky a v nich jen málo rozumu, řekli si, no jo, to je fakt. Zanedlouho už se všichni komáři z dalekého okolí vydali člověka hledat. Letěli dlouho, za obzorem slunce se už chystalo vystrnadit měsíc z oblohy, když v tom. Jeden komár, takový podceňovaný, úplně na kraji, zahledl něco živého a hned člověk na levoboku. Jaký pak člověk, povídá to stvoření. Já jsem svišť, rozumíte mi? Svišť, řekl svišť a odsvištěl. No co, komáři ač vyčerpaní letěli dál, ale byla to únavná cesta. Tam nad horami už to s měsícem začínalo vypadat bledě, když tu náhle nějaký komár na opačném konci než ten první zvolal člověk na pravoboku. Když tam doletěli, stála před nimi taková hromada očí. Všechny ty oči zírali na komáry a komáři zase zírali na oči, až přecházel zrak. Pak z té hromady očí vylezl zobák a povídá, omyl pánové, já jsem páv. Komáři by se na páva nejraději vrhli a na kozdej vysáli. Dále však hnala touha potkat člověka s medovou krví. Ach, jo, to už slunce definitivně převzalo vládu nad světem a komáři pořád rovnou za sosákem. Chudáci už se sotva drželi ve vzduchu, vyčerpaní, hladoví, ale stále odhodlaní najít to prapodivné zvíře, které se jmenuje člověk. Člověk na 12 hodinách, ozval se z první řady a všichni komáři zase tím směrem a už z dálky volali, halo, jsi člověk? To nejsem, jsem opice, řekla opice a byla fuč. Pánové, to je konec. Ozval se komár, který měl největší hlad. Já už tomu rozumím, žádný člověk neexistuje, tak je to. Tygr nás obelstil a my tu teď umřeme hlady. A pak se to stalo. Komáři, když to stvoření uviděli, neptali se ani kdo je a bez rozmýšlení se na něj krvelačně vrhli. Lidská krev samozřejmě nechutnala jinak než krev ostatních tvorů. Ale komárům, jak byli hladoví, krev člověka připadala jako ten nejsladší med. Přesně, jak to řekl tygr. To bude určitě člověk, šeptali si mezi sebou komáři. No a od té doby nám pijí krev.